spáchal zločin? Přiznal se k němu? Jít do vězení však již nemá v úmyslu. Dáte vajíčko proti plamínku svíčky a hledáte nedokonalosti. Slabá místa na skořápce. Ten chlap si s náma hraje. Celý to nastražil. Někdo ho zavřít musí. A pokud nepředložím u soudu důkaz, tak to právnicky neexistuje. Máte nějaké nové důkazy? Okamžik zlomu. V neděli ve 20:30 na Nova Action.